Dobrý den, vítejte v okénku vědy a techniky. Na dnešní díl jsem si pro vás připravila velice zajímavý článek, který vyšel ve sborníku Jihočeského muzea v Českých Budějovicích v roce 2013. Nicméně je to tak zajímavý článek, že i v letošním roce se k němu musíme vrátit. Článek je od autora Václava Procházky a jmenuje se, název článku je Složení atmosféry a podnebí v dávné minulosti Země, jak souvisí s pohyby litosférických desek. Je to zajímavý článek, asi tak na 4 stránky a autor hned z kraje má takové krátké shrnutí, které bych vám nyní přečetla a tímto vás navnadila na zakoupení tohoto sborníku. Tak prosím, poslouchejte. Abstrakt. V posledních desetiletích bylo doloženo, že průměrné teploty zemského povrchu byly po většinu geologické historie srovnatelné s dešními, což bylo v době, kdy sluneční aktivita byla výrazně slabší, možné jen díky mnohem silnějšímu skleníkovému efektu. To ovšem znamená, že teploty byly časově i prostorově mnohem vyrovnanější. Jde zřejmě o hlavní důvod, proč po většinu prekambria neexistovaly pohyby litosféry, srovnatelné s dnešní deskovou tektonikou, které jsou podle nedávných zjištění způsobeny hlavně nerovnoměrným ohřevem povrchu. Zvýšená tektonomagmatická aktivita v chladných obdobích na počátku proterozoika a ve svrchním proterozoiku tak nebyla příčinou, ale následkem změn složení atmosféry a oslabení skleníkového efektu. Tak tolik z úvodu od mladého autora Václava Procházky. Dále zde máme několik kapitol, například Paradox slabého slunce a skleníkové plyny. Dále vztah klimatu a složení atmosféry k deskové tektonice. Takže je to velmi zajímavé. Správně zde mladý autor uvedl i z jakých pramenů čerpal a za připomínky poděkoval docentu Zukalovi a jednomu anonymnímu recenzentovi. Takže tolik z dnešního okénka vědy a techniky všechno. Pokud vás to zaujalo, pište do redakce a zde se také dovíte více o mladém autorovi Václavu Procházkovi. Děkuji za pozornost.